Dívím, na expedici chodí lidé bez kvalifikace. Potřebuju prachy. Mít co nejvíc. 2,9 čistého. A mít to hned. Jeden za všechny a všichni za jedno. A by si se z těch peněz jednou nezbláznil. Ale nakonec přichází poznání skutečných hodnot života. Co pak prachy jsou všechno? No samozřejmě, že jsou. No pozná, že jsou v životě důležitější věc než peníze. Hořké dny. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.